Dobrý den. Vítám opět vás, které český animovaný film vždycky potěší. Jiří Trnka měl při výběru svých spolupracovníků vždycky velmi šťastnou ruku. Ať už se jednalo o jeho animátorskou partu, vše uměli sdílen studia, hudebního skladatele Václava Trojana nebo scénáristu a rádce Jiřího Brdečku. K nejbližším přátelům však patřil i Jan Werich. A ten měl jedno veliké přání. Zahrát si s králem komiků Vlastou Burianem. Poprvé mu toto přání splnil právě Jiří Trnka. V loutkovém filmu Dva mrazíci jim sice nemohl nabídnout víc než hlasové party obou hlavních hrdinů, ale i tak je znát, jak velkým gustem si je oba velcí herci zahráli. Hej, stůjte, prosím, slyšíte něco? Zastavte se, prosím, okamžitě. Promiňte, prosím, trochu jsem se proháněla, zalehlo mě v uši. Říkal jste něco? Říkal jsem, v kterém uchu mi zní. No, odpovězte, onem. Nevím, nic jsem neslyšel, zalehlo mě v uši. Ale jak jste nechápavý, v levém mi zní uchu, v levém. Řekněte to honem. V levé. A proč to mám říkat? Ale protože to je taková pověra. Zní ti v levém uchu, někdo nám nadává. Vy jste moudrý. A proč nám nadává kdo? Jste nechápavý. Jsme přece mrazíci, ne? Někdo nadává na mraz, ne? A to jsme my, ne? Rozumíte? Ne. Ano. A co budeme dělat? Pojďme se honit. Máte babu. stůjte přece, prosím vás. Nejde o honění, ale o potrestání. Ano. A proč? No nadávaj nám. Tak budeme trestat. Sláva, trestejme. Slyšíte něco? Ano. Zvoním vám v uchu. V levém. Ne, nechápete. Nic. To jsou stáje. Lidi jedou na ně. Obdivuji se vám. Sáně na ně. Chopte se toho tlustého. Stejně s ním nic nesvedete. Ale aspoň ho poštípejte. To bude nejmoudřejší. Jak jste zkušení. Chovám k vám velkou důvěru. Právem, příteli, právem. Vezmu toho staříka. Je hubený. Je tam moc. Nebude ho škoda? Zmrazím ho? No to uvidíte. Až ho to bude bolet. A počkejte na mě u studny. Udělám, co mohu. Mrazu zdar! Zdar!
musíte, prosím vás, pozor. Nevidíte, že už přichází? Promiňte, já jsem se jen tak proháněl. Vlastně klouzal. Oj. Prosím, říkal jste něco? Ne. A jak pak jste pochodil? Potrápil jste sedláčka? Potrápil? No strašně. Já jsem ho nejdřív štípal a pak jsem ho trápil. Nebo zase mučil. No, to se nedá vypovědět. Vždycky jsem se vám obdivoval. Ten můj z toho stůně. Ale co je to proti vám? Já jsem ho potom ještě štípal. No říkám vám, ten můj už nepřijde. Asi. Třeba. Co to? Slyšíte něco? Ne. To vy mě jen tak škádlíte. Že by to mohl být ten chudáček sedláček? Oh, ne. Ten už ani ne. Kde pak? Co pak? Kam pak? Neutíkejte! Počkejte na mě! Spolupráce Jana Wericha s Jiříkem, jak říkal Trnkovi, začala dříve než na filmu Dva mrazíci. Jan Werich totiž natočil svou pohádku o zlaté rybce na gramofonovou desku a Jiří Trnka v roce 1951 podle této nahrávky natočil animovaný film. Spíš bychom měli říct animovaný, neanimovaný film, protože se neanimovalo pohybem postav, ale pohybem obrazu, střídáním velikosti záběrů. Jiří Trnka vycházel z přesvědčení, že Werichův text skvělým způsobem interpretovaný by klasická animace jen rušila. Opravdu velký umělec v sobě nese i pokoru. A to byl i Trnkův případ. To byl totiž jednou rybář, ten měl ženu a oba bydleli na břehu moře ve veliké lahvi od octa. Můžete si představit, jak to v té lahvi páchlo kysele. Rybář chodil na ryby a žena čekala doma na úlovek. Někdy se víc načekala, než on chytil, jak to u rybářů a jejich žen bývá zvykem. Jednou, takhle v úterý myslím, že to bylo, rybář si vzal žížaly a pruty a zase šel na ryby. Napíchl žížalu, rozmáchl se nad hlavou, zakroužil žbluník a zapích prut a čekal na zabrání. Ale ještě pořádně ani neusedl a kouká, ryba bere. Šňůra se natáhne, ještě víc. On sekne a uši táhne. Bránila se jen, co je pravda. Byla to pěkná ryba, zlatá ryba. Dobrých 7 kilo. Hej, rybáři, někdo volá. Pust mě, nech mě žít. Rybář kouká jako blázen. Ryba mluví. Pravda poněkud šišlá, protože udice jí brání ve výslovnosti. Ale rybář slyší jasně, jak říká, pušť mě, rybáři, nejsem skutečná ryba, já jsem žakletý prinč. Ryba, která mluví, stejně nemůže být dobrá k jídlu, myslí si rybář. No a pustil ji. Ale nějak mu to otrávilo rybolov. Složil pruty a jde domů. Tak co jsi chytil? Ptá se žena. Ale chytil jsem rybu, která vlastně ani ryba nebyla, totiž byl to princ. Tak jsem ji pustil.
A to si za to nic nechtěl, ptá se žena rybáře. No co zač? No dal si rybě život, nebo si nedal? To se zadarmo nedělá. Běž zpátky a požádej o něco. No o čím mám požádat? No třeba o novou vilu. Běž a řekni jí, že chceme novou vilu. No a rybář šel. Nechtělo se mu prosit rybu, ale nechtělo se mu také hádat se ženou. Co to, moře není tak průzračné, jako před chvílí. No, ale vylezl na skálu a volá. Zlatá rybo, slyš má slova. Vylez z vody, zjev se znova. Mám ženu zlou jako šídlo a pálí dobré bydlo. Ryba se zjeví a povídá. No, co chce tvá žena? No, říká, že když jsem tě jako pustil, tedy jako abys tedy já, že bych měl dostat odměnu. A chce vilu. Chce novou vilu. Jdi domů. Má vilu. Přišel rybář domů a kouká. Tam stojí vila. A před vilou jeho žena zve ho dál a vede ho domů. To koukáš, co? Povídá žena. Všude plno služebnictva se klaní, šofér, pane šéf, mají úcta, kuchařky ruklí má milostivá paní a rybářka s nosem nahoru prochází z pokoje do pokoje, rozsvěcuje, zhasíná, rozsvěcuje, zhasíná. No tak rozsvěť. To je lustr z křišťálu. A hele, lednička plná konzerv. A ta kuchyně. Já jídelná, podívej, stůl plný jídla, vína, tlačenka, je cikánská, pečeně taliány a cukroví a bombóny a oplatky a datličky. No, teď máme do smrti postaráno, jihne rybář. No to se uvidí, ocekne rybářka. Najedli se, napili a šli si lehnout pod prachové deky. Ráno se žena probudí, koukne z okna, ale nevidí oblaka a neslyší cvrlikací korky. Vidí jenom majetek a slyší zvonit zlato. Jde a vzbudí muže. Chci být králem, hajdy k rybě! No co králem? Kdo? Ptá se rybář. Já! A běž k rybě a řekni, že chci být králem nad tou celou zemí. No, to není možno žádat. To nebudu žádat, já mám dost. Možná, že ty, ale já ne. Oblékni se a jdi k rybě. Dala vilu, daj království. No, tak rybář šel. Ví, že nedělá dobře. No, ale co má dělat? Ženy se bojí a bojí se jich násku. A přijde k moři a kouká, moře je nějaké černé, nějaké bouřlivé, no, ale postaví se na skalu a volá, zlatá rybo. Slyš má slova, vylez z vody, zjev se znova. Mám ženu zlou jako šídlo a pálí dobré bydlo. No, co? Co tvá žena chce? Žena chce být králem. Jdi domů, je králem. No a tak šel domů. Z vily se stal zámek, plno věží a věžiček, sluhové a nevolnictvo a hudba a smích a tichý pláč tam dole ve věži. Ale tam dolů do věže rybář nepřišel. Přišel do velké síně, kde bylo plno vévodu a arcivévodu. A knížat a arciknížat, biskupu a arcibiskupu, prelátů, magnátů, grófů, kteří pod řády a řetězy nebyli k poznání. Všichni se hluboce klaní, protože nemají páteř. A na trůnu seděla jeho žena. Na hlavě diamantovou korunu, v ruce zlaté žezlo. Po stranách stály dvorní dámy, každá o hlavu menší než ta první, od největší až po nejmenší. A tupě se usmívali. Tak co, jsi králem? Ptá se muž. Takže králem, povídá rybářka. No, tak máme už do smrti postaráno. Nic nemáme, katí se žena, žene se z trůnu dolů a v tom pláč a leží na parketách. A zatím, co dvořané účastí omdlévají, žena se zvedá, žene se na muže a katí se, jdi k rybě zpátky a řekni jí, že chci být císařem.
No už máš dost, brání se rybář. Půjdeš, nebo budeš o hlavu kratší, jsem tvůj král, poroučí žena. No tak šel. Srdce jak z olova, nohy stěží vlekl, ale k moři se dovlekl. To je moře. Fuj. Stěží vylezl na skálu, ale přece jen vylezl a přece jen zavolal. Zlatá rybo, slyš má slova, vylez z vody, zjev se znova. Mám ženu zlou jako šídlo a pálí jí dobré bydlo. Bydlo. No, co je tentokrát? Chce být císař. Jdi domů, je císař. Ze zámku se stala tvrz a hrad a palác v jednom. Všechno z alabastru, kování ze zlata. Za to více hlídek, více hudby, ale více pláče dole ve více věžích. Ale to rybář neslyšel, protože vstoupil do obrovského sálu, kde byla mračna knížata Erteplat, mračna admirálu a více admirálu, králu a více králů, diplomatu a více diplomatů a hlupáků a více hlupáků. A uprostřed byl trůn z platiny, 2 míle vysoký a tam nahoře seděla rybářka, na hlavě korunu z uranu, žezlo z radia a říšské jablko zlatá reneta. Po obou stranách trůnu stáli těžko oděnci, 1 míle vysoký a každý druhý o hlavu menší, až do úplného pumprdlíka a trpajzlíka 8 milimetrového. A před trůnem tlačí se mnoho sultánů, šachů, maharadžů, radžů, džů, ú. Hej, ženo! Jsi císař, volá nahoru rybář a z výše dolů odpovídá žena. Běž k rybě, chci být papež. Papež? Ne, papež, hlupáku, zlobí se žena. Už tu. Je, ta mi dává. A chudák běží k moři. Oni dýchat se nedá, jak vítr člověka zálkne. A přiběhne k moři na skálu. Zlatá rybo, slyš má slova, vylez z vody, zjev se znova. Mám ženu zlou jako šídlo a pálí dobré bydlo. No, co je zas, co je opět? Papež chce být, joj. Jdi domů, je papež. Když přišel domů, uviděl obrovský chrám a kolem plno paláců a zahrad. Všude plno stráží, které mluvili švýcarsky, a všude vonilo kadidlo a cinkali zvonky. A šepot zpovědnic zněl jako hukot Niagáry. A v nejkrásnějším paláci, na trůnu ze samých svíček, seděla rybářka na hlavě korunu třípatrovou s nástavbou 5 křížků a 6 andělíčků, kteří všichni stále zpívali hosana a na tlustých kobercích leželi králové a císařové, poslanci a policejní ředitelové a bili se v prsa a jak se bili, řády jim na prsou zvonili. Tak, teď si papež, povídá rybář, už nemůžeš být nic víc. To se uvidí. Ocekla praktická žena a sestoupila z trůnu za zpěvu haleluja, haleluja. Šla na večeři. Když byli pojedli každý po jednom hovězím holoubátku a popili, šli spát do peřin z andělských křídel. Muž spal, jako když ho do vody hodí, ale žena nemohla spát. Převrací se na posteli zleva doprava a na znak a na břicho a zas doleva a semle a támle a takhle a všelijak. A ne usnout. A jak tak kouká a jak tak přemýšlí. Slunce se najednou vyhouplo za lesíčkem
A pak rybářka vidí, jak se sluníčko začíná usmívat na svět. A pak světlo začalo tlačit měsíc za hory, jako špuntík do flaštičky. A tu napadlo rybářku něco hrozného. Vzbudí muže. Rychle, honem, oblékni se a utíkej za rybou. Chci pohybovat sluncem a chci pohybovat měsícem, ať to ryba zařídí. Nech mě spát. Dolů z postele, lenochu. A utíkej za rybou. A tu máš. A pohlavek mu vlepila. A stávej, nudím se. Nechci se koukat na slunce, chci řídit slunce a měsíc. A basta fidly. A do rybáře mydlí zlatým pantoflem. Ale ženo, pamatuj se, to zařizuje jenom pámbu, varuje rybář. Do toho ti nic není. A je mi. A já chci být pánem bohem. Dík rybě. Dala vilu, dala palác, dala papeže, udělá mě bohem. A muž utíká zase k moři. Ale je to hrozná cesta. Dalo mu hroznou práci, aby překřičel bouři. Zlatá rybo, slyš má slova, vylez z vody, zjed se znova, mám ženu zlou jako šídlo, pálí dobré bydlo. Na, co je tentokrát? Moje žena chce vládnout sluncem a měsícem. Atom chce rozebrat a mléčnou dráhu podojit. Jdi domů, najdeš ji v lahvi od octa. Našel ji v kyselém smradu, rozcuchanou, mastnou, špinavou, se špinavým krkem a okousanými nehty. A tam žijí oba dodnes. V roce 1954 začalo natáčení Trnkova švejkovského triptychu. Švejka si určitě nedovedeme představit bez jeho typických výroků a průpovídek. Švejk to je především slovo. A zdá se, že pro interpretaci geniálního Haškova textu nepřicházel v úvahu nikdo jiný než Jan Werich. První část osudu dobrého vojáka Švejka z Hatvanu na hranice Haliče, kterou si dnes na závěr promítneme, je asi nejpopulárnější. Ano, je to ta známá příhoda s poručíkem Dubem a železitou vodou. Třemi švejkovskými filmy spolupráce Velkého Jiřího s Velkým Janem na animovaném filmu bohužel skončila. Oba sousedé z Kampy sice ještě několikrát hovořili o tom, že by spolu rádi udělali nějaký film, ale už nikdy k tomu nedošlo. I tak, myslím, po sobě zanechali mnohé z toho, co nás vždycky potěší. Naschledanou příště. Stanice byla přeplněna. Vůbec možno říct, že se zde shromáždili vlaky s trupami všech možných částí armády. Byl zde též vlak s oddělením aeroplánů. Na druhých kolejích stály na vagonech tytéž předměty jako aeroplány a děla, jenže v rozbitém stavu. Byly to sestřelené létací stroje, roztrhané hlavně houfnic.
Zatím, co všechno svěží a nové jelo tam nahoru, tyhle zbytky slávy jeli do vnitrozemí k opravám a rekonstrukcím. Poručík Dub ovšem vojákům, kteří se kolem rozbitých děl a aeroplánu shromáždili, právě vykládá, že je to válečná kořist. Jak se to vezme? Je to přece jenom válečná kořist. Ono je to sice na první pohled ošemetný, když tady někdo čte K und K, Este Reichische, tedy něco dál. Ale ono to bude asi tak, že to padlo do rukou Rusům a my jsme si to museli zase naspátek vydobít a taková kořist je mnohem cenější, poněvadž nepříteli se nesmí nechat nic v rukou. To máte jako s Přemýšlem nebo s tím vojákem, který mu při gefechtu vytrhl nepřítel feldflašku. Něco vám ráčilo upadnout, pane Leitner. To bylo ještě za napoleonských válek. A ten voják v noci odebral se do nepřátelského ležení a přinesl tu feldflašku zase naspátek a vydělal ještě přitom, protože nepřítel na noc fasoval kořalku. Koukejte, ať už zmizíte, Švejku. Ať vás to už podruhé nevidím. Dle rozkazu, pane Leitner. Kdo po odchodu Švejkově byl ke všemu ještě tak pitomý, že vojáky znovu upozorňoval na sestřelený rakouský aeroplán, na jeho škovovém ráchu bylo zřejmě vyznačeno Wiener Neustadt. Vy mě ještě neznáte, křičel Dub. Vy mě znáte možná z té dobré stránky, ale až mě poznáte z té špatné stránky, já jsem zlý. Nemyslete si, já jsem zlý, já každého přinutí vaš pláči. Ten jsme Rusům sestřelili u Lvova. Tato slova zaslechl poručík Lukáš, který se přiblížil a hlasitě dodal. Přičemž oba ruští letci uhořeli. Pak odcházel dále beze slova, pomyslil si, že poručík Dub je kus dobytka. Meldege, Horsám, kompaní ordonant Švejk prosí o další rozkazy. Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že jsem vás už hledal ve štábním vagóně. Poslyšte, Švejku. Víte, jak se jmenujete? Už jste zapomněl, jak jsem vás nazval? Vy jeden... Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že jsem na takovou věc nezapomněl. Poněvadž já nejsem nějaký jednoruční dobrovolník železný. To jsme tenkrát, ještě dávno před válkou, byli v karlínských kasárnách. A tam byl nějaký obršt Fiedler von Bumerang. Poslušně hlásím, pane Oberleitnant, že ten náš obršt byl půl vaší vejšky, nosil plnovous jako kníže Lobkovic, takže vypadal jako opice. A když se rozčílil, tak vyskakoval dvakrát tak vysoko, jak byl sám vysoký, takže jsme mu říkali kaučukovej dědek. Tenkrát byl nějaký 1. máj a my jsme měli berajčat. Ta on k nám držel předtím večer na nádvoři velikou řeč, že proto zítra musíme ostat všichni v kasárnách a nehnout se ven, aby jsme mohli na nejvyšší rozkaz v případě potřeby všechnu tu socialistickou bandu postřílet. Proto taky, který voják má dneska přes čas a nevrátí se do kasáren a natáhne to až na druhý den, tenže proved země zrádu.
poněvadž takovej ožralej chlap netrefí ani jednoho člověka, když budou salvy, a ještě bude střílet do vzduchu. Tedy ten jednoruční dobrovolník železný si řekl, že když kaučukovej dědek zítra do kasáren nikoho nepustí, takže pro něj teda bude nejlíp, když do těch kasáren vůbec nepřijde. A tohle taky uskutečnil jako jedno víno. Ale ten oberst Fiedler, pane Oberleitnant, to vám byla taková potvora mizerná, dej mu pánbu nebe, že chodil druhý den po Praze a hledal někoho, kdo by se odvážil z našeho regimentu vylézt z kasáren. A někde u prašný brány potkal taky šťastně železnýho a hned na něho spustí, já ti tam, já ti naučím, já ti dvakrát osladím. No a řekl mu toho ještě víc a spakoval ho sebou do kasáren. A po celý cestě mu říkal něco ošklivýho, výhružnýho a ptal se ho porád, jak se jmenuje. Šelesnej, šelesnej ty to odsmrtět. Já jsem rád jáše chytit. Já ti tam, šelesný, já ti ukázat ten ersten maj. Ty bejt můj železný, zavšít, fajn zavšít. No železný už to bylo všecko jedno. Tak jak šli přes Poříč, kolem rozvařil, železný se ztratil. A zkazil dětkovi Kaučukovýmu to velikou radost, až ho bude sázet do arestu. No obršta to tak rozčílo, že ho utek, že ze steku zapomněl, jak se ten jeho delinkvent jmenuje, po pleci to. A když přišel do kasáren, začal skákat do stropu, strop byl nízkej a ten, co měl batalionku, se divil, proč dědek křičí, mějte nejsavšít, mějte, ne, mějte nejsavšít, ne, olof je nejsavšít, taky ne olof je nejcílovej savšít. A takhle dědek trápil den ze dne a ptal se porád, jestli už chytili měděnýho, olověnýho, cínovýho. A taky dal vyrukovat celý regiment, ale oni už železnýho, o kterým se to všeobecně vědělo, dali na marotku, poněvadž on železný byl zubní technik. Až takhle jednou od našeho regimentu se podařilo jednomu probodnout nějakýho dragouna v hospodě u Bucku, on mu tam chodil za holkou. A tu nás seřadili do čtverce, museli být všichni i marotka, kdo byl moc marot, tak toho dva drželi. Tak taky nebylo to nic platný, železný musel vyrukovat na dvůr, no a tam nám četli rozkaz od regimentu. Náš obršt najednou železný ho objevil. Tak ty mě neujít, ty mě nejít nikam utíkat. Ty zas říkat se šelesný, a já furt říkat mědený a cínový a olofěný, on je šelesný. A ten páchant šelesný, já ti naučím olověný cínovní mědený, ty miství, tu švajn, tu šelesný. No a pak mu pasil za to měsíc. Ale potom ho nějak za 14 dní rozbolavili zuby, a on si vzpomněl, že železný je zubní technik. Tak ho dal převést arestu na marotku a chtěl si dát od něho vytrhnout zub. Potom ho dědek zase chtěl dát zavřít, ale najednou vám nějak skrot a nakonec mu, pane Oberleitnant, nakonec mu posílal pusy. To je tedy tak, pane Oberleitnant, když představenej zapomene na jméno svého podřízeného. Ale podřízenej na jméno svého představeného nesmí nikdy zapomenout. Jako nám právě říkal ten pan obršt, že ani po letech nezapomeneme, že jsme měli jednou obršta Fliedlera. Nebylo to snad příliš dlouhé, pane Oberleitnant?
člověku. Nevíte o nějaké lahvi koňaku? Mně nějak není dobře. Jestli si přejete, pane Oberleitnant, tak vám nějaký koňak seženu. Jenom se bojím, abyste mě dřív neodjeli. Nadporučík Lukáš ho ujistil, že dřív se odtud nepojede až za 2 hodiny. A že koňak prodávají hned za nádražím po tajmu v láhvích. A tady, že má 15 korun a už aby šel. A jen ať nikomu neříká, že je to pro nadporučíka Lukáše. Nebo že on ho posílá. Poněvadž je to vlastně zakázaná věc. Buďte ubezpečený, pane Oberleitnant, že to bude všechno v pořádku, protože já mám moc rád zakázaný věci, poněvadž jsem se vždycky odsnul v něčem zakázaným, aniž bych byl o tom věděl bejval. To jednou v karlínských kasárnách nám zakázal... Oj! Marš, jen marš! Přerušil ho nadporučík Lukáš. Co zde flákáš? Znáš mě? Poslouchej, hlásím, že si vás nepřeju poznat z té vaší špatné stránky. Hlásím, pane Leitnant, že vás chci poznat jenom z té dobré stránky, abyste mě nepřinutil až k pláči, jak jste mě posledně ráčil říkat. Mizero, my si spolu ještě promluvíme. Příkopem silnice byla bouda a tam se vlastně všechny tyhle obchody s nedovolenými nápoji prováděly. Vojáci to napřed vyjednali u nůší a pejzatý žid vytáhl spod nůše nevinně vypadající kořálku a přinesl ji pod kaftanem do dřevěné boudy, kde už si ji voják nenápadně skoval někam do kalhot nebo pod blůzu. Tam tedy zaměřil Švejk, zatímco od nádraží poručík Dub svým detektivním talentem ho pozoroval. Švejk to vzal hned přímo u první nůše. Napřed si vybral bonbony, které zaplatil a strčil do kapsy, přičemž pán Spejzy mu zašeptal Schnapsavi, au, gnädiger Herr Soldat. Švejk odešel do boudy a dříve nedal peníze, dokud pán Spejzy láhev neotevřel a Švejk neochutnal. Byl ale s koňakem spokojen a vracel se na nádraží, zastrčiv si láhev pod blůzu. Pil, mizero. Poslušně hlásím, pane Leitnant, že jsem si šel koupit bombóny. Jestli by se pan Leitnant neštítil, já už jsem je okoušel, nejsou špatný. Mají takovou příjemnou, zvláštní chuť, jako odpovídal, pane Leitnant. Co to tady neseš, ty jeden mizero? Vytáhni to ven. Fart!
poslušně hlásím, pane lejtnant, že jsem si byl do prázdné flašky od koňaku napumpovat trošku vody k pití. Já mám ještě od toho guláše, co jsme měli včera, strašnou žízeň. Jenže voda je tam u ty pumpy, jak vidíte, pane lejtnant, nějaká taková žlutá. To bude asi nějaká železitá voda. Takový vody jsou moc zdravý a užitečný. Když máš takovou žízeň, Švejku, když máš takovou žízeň, tak se napij, ale pořádně. Vypij to všecko najednou. Poručík Dub zkombinoval si už předem, jak Švejk udělá pár hltů a dál už nebude moci, a jak on, poručík Dub, nad ním slavně zvítězí. Ha! Mizero! Hlásím, pane lejtnant, že ta voda měla opravdu železitou příchuť. Příchuť! Já ti dám příchuť! Pojď mě ukázat tu studnu, odkud byla ta voda. To je kousek odsud, pane lejtnant. Hned tady za tou dřevěnou boudou. Jdi napřed, ty mizero! Ať vidím, jak držíš krok! Tady je ta železitá voda, pane lejtnant. Uděšený muž z Pejzy se přiblížil a Švejk mu řekl německy, aby přinesl nějakou skleničku, že se pan lejtnant chce napít. Poručík Dub z toho tak úplně zblbl, že vypil celou sklenici vody, po které se mu v ústech převalovala chuť hnojůvky, a úplně zpitomnělý tím, co zažil, dal pejzatému židovi za tu sklenici 5 korun a obrace se na Švejka řekl k němu: co zde čumíš? Táhni domů! Poslušně hlásím, pane lejtnant, že za 5, nanejvejš za 10 minut budu úplně ožralej. Ale, pane lejtnant, já budu ležet ve svým vagónu. A prosil bych vás, abyste mě aspoň, pane lejtnant, na 3 hodiny nevolal a žádný poručení mi nedával, dokud se z toho nevyspím. Všechno je v úplným pořádku. A mě chytil pan lejtnant Dub a já jsem mu řekl, že je to voda. Tak jsem musel před ním tu celou flašky kořálky vypít, abych mu dokázal, že to voda je, tedy byla. A všechno je v úplným pořádku, nic jsem neprozradil, opatrnej jsem byl taky. Ale teď už posíšeně hlásím, já už to nějak cítím, že hlásím, ale já jsem zvyklý. Odejdi, bestie.